Takže dneska tady mám další videoši kalendár adventa, dneska máme 3.12. Tu máme třetí okénko. Paráček. Kdo tady vyhrává v Lunári? To co je zas? No, dneska si dáme klasiku. Samozřejmě potřebujeme něčím vyměnit tento náš kalendár adventár. Absolutní klasiku, kámo. Raz za rok vždycky v kalendári adventári si zahrajeme tuto klasiku. OK, jak se toto hraje? Já jsem toto velmi dlouho nehrál. Hrát už stavia. Čo je, že já nevím. To je 110 €. OK. To bude stačit asi, doufám. To. Ne? A ještě beč. Ne! Jsem ready, ne? Může mít? Počkej, ještě bloky nějaké. To sorry, dostavené, to se to trpe. Jaký špinavec. Červený. Pluto leftli. Asi viděli si debili. Má hovno meč, ty puzno. Špiny 2! Jděte do piče. Ještě kokot, já si to mohl hrávat takovou pi... To jsou čo ops naši. Co včil. Kurva, já se jí to... Žijem. Jo piče! Co vám jebe? Nech mě ty kokote. Nejde po tebe, nejde po tebe, ty blbče tupý. On tam sbírá diamanty, tento kokot vyjebaný. Ale drvem na to! Porá, mám nervy! To já nemůžu hrát, to něco rozebem porádem. Cecka vydebané prostě bez života toto pičoviny hrajou takéto debiliny. Dobrá mapa, to je dobrá mapa, a to půjde. To jaká je? To jak daleko jsme, kámo, tát? Já potřebuji hrát nějakou normálnou hru, kámo. Já potřebuji si najít život nějaký. Jsme tu. Ver diamanty, já se jdu podívat sem. Henty ještě nejsou. Tu mám zlato. Hen, kolko jich tu je? Jo, jaký jste sprostý. Ty co mi to žereš? Ty blbá pič! Jebu na ťa. Ty si kus kokota. Hehe, kolko tu toho je. Čo to já všetko vyžerám, vy tupci. Toto si daj. Ještě by to mohli utratit, ne? A hlavu si dám toto. Ty máme vajco vlastně, však tu máme. Jehovaký, to je čurák. My jsme iba dva, ježišumara, jsme iba dva. No hej, to je červený jeden. A modrý. Tak jdeme po jeden z nich. Já zpět na žadale. Proč ty potřebuješ hrát? Co to je toto survival, alebo to je toto je tak nehovno server, kámo. Já jdu na Hypixel zajtra, se těším. Toto je příšerné. Že rád tu budeme ještě. Ještě budu chcem, aby se tady lávy, krávy začal dojít. A chovat. Víš, barák si postavit, boha. No a jak spoznám, aha, tam dole. Červě, to jsou dva, červený jsou dva, toto je purpurový, jak to říká. Mat, pak a Adam. Obidva jsou dva. Tu si to nic, měl zažeru. Tam je zelený, tam bloky šahané. Ano, mi nasřeje ten hajzl jeden. Tento zelený, ten je. Já si pro vás dojdem. Já si koupím enderperlu, ale ta stojí kolko? 15 diamantů. Tu jsme mi ne, no, tu. Ty si tady zbrojíš. A toto si koupím. Ježiš, to, než to uvidí. Tento můj oný. Dobré. Uteč. Tam je to ideále. OK, tu je žlutý. Jo. Ty kokote. Jo! Počkaj, Barb! Ty tupá pisto, však si debil! Pohoda, úspěch, hej na to, zjišťil jsem vajco už. Máme diamantiky, máme to tak. To si daj, proč ne? Vyber si krumpáč, 10 goldů. Já goldu, já na goldy. Goldy jsou tu, nejde se mi to nahoru. No, to máme dobrý krumpáč. Tu si ber diamanty ještě. To si koupíš perlu, gravity granát, 15. Já ještě dva, máme. Už se tě lekel. Pome. OK, jeden diamant, aby se nerekl, se dáš. Píš bloky. No, tam zase někdo jde. Zelený stále žiju. Je rád, že táto po kraji. A zelený jsou, ano, tam jsou zelený.
Vidíme vůbec? Asi nevidí. No se... Jo! Jaký se stále dobrý. Počúvaj, ja toto vím hrát. No, to máme jedno zničené, to mám dvě zničené a jeden zničený tým. No jedného typka spíš asi, ale... Ale stále áno. A neměl ani diamanty a brýle, ten Magor. To si já, že si se jako na farmě mám další ender perlu a jde k někomu jinému, víš? Ale nedá se. A neměl nic, kámo. To byl žebračisko nějaký. Nějaký dratar obyčajný. Já trošku tady popozbírávám, víš? Víš jak? Nažgrgloším. Tak a včo, keď jsou ty nejlepší týmy za sebou, bych se včo mal pokusit jít se na něco většího, už chápeš? To máme 20, no 19. Ten už hlavně... To není náš, to ale není náš. Aha, to byl imposter. Já jsem asi sám, že? Jaj, on skapal, ani nevím. Ten je tam, chovaj se tu nějak. Stačilo. No nic, tady se vidíme při Hypixeli.